cestáři v Moravskoslezském kraji se po letošní zimě potýkají s problémy. Na cestách je jako každoročně mnoho práce. Tento rok však technické služby řeší díky krizi na Ukrajině zásadní problém, a to nedostatek opravového materiálu. Tak jak občanům zdražují pohonné hmoty a plyn, tak právě obalovny jsou závislé na ropných produktech a plynu. A my nemáme vlastně jistotu cen, dejme tomu, na příští měsíc. Takže snažíme se pracovat s tím, co je, jaká je situace na trhu, a doufáme, že se nám podaří udělat co největší objem prací. Už nyní je město nuceno hledat nejrůznější alternativy oprav. Pracovníci technických služeb zatím při opravách využívají dva druhy postupů. Máme vlastně dvě technologie. Jedna je ta klasická, kdy se ten výtluk obřeže, ten recyklát poškozený se dá pryč a následně se položí nová vrstva. A potom, jak můžete vidět tady, to je ta technologie silkotu, kdy se pomocí těch plynových hořáků nahřeje celé to okolí té poškozené vozovky a následně se to propojí s tou novou živicí nebo recyklátem. Technické služby se zástupci městských obvodů již během zimy tvoří takzvaný seznam prací lokalit, které jsou nejvíce postižené. Obalovny se pak po zimní přestávce pouští do prací podle daného harmonogramu. Letos jsme začali v zimě používat i kvalitnější studenou obalovanou směs, takže v nějaké menší míře jsme schopni opravovat vlastně tu vozovku i v zimě, ale vzhledem taky k ceně té obalované jsou to opravdu jenom malé lokality nebo malé části. Obalovny mají jasně dané normy, jak musí údržbový materiál vyrábět. Na výtluky v komunikacích Moravskoslezského kraje se využívá běžná obrusná asfaltovo-betonová směs. Nevyzpytatelná situace na trhu brzdí nynější provoz, jelikož se aktuálně musí o zakázky soutěžit každý měsíc. Doufejme tedy, že se brzy tato situace zlepší. Hlavní město vyhodnotilo testovací provoz služby, díky které si mohou držitelé lítačky zapůjčit sdílené kolo zdarma na 15 minut. Za půl roku pilotního provozu využilo tuto možnost téměř 12 000 lidí a celkový počet výpůjček přesáhl 164 000. Praha proto nyní vypisuje veřejnou zakázku na trvalé zapojení sdílených kol do služeb veřejné dopravy v Praze, včetně možnosti půjčit si také elektrokolo. Rada rozhodla, že bude vypsána veřejná zakázka, ta bude mít hodnotu 48 milionů korun. Toto plnění by nám vydrželo na dobu 48 měsíců. Pražané si kola půjčují nejčastěji na dobu kolem 5 minut. Největší zájem je v uzlových bodech městské hromadné dopravy, zejména v oblastech Holešovic, Davids, Karlína a Starého Města. Atraktivní je také celá oblast podél vltavských břehů. Možnost využít tuto službu bude ale nově rozšířena do většího území hlavního města. Nově bude podmínkou, že daní provozovatelé musí pokrýt alespoň 90% stanic metra, a zároveň budeme nově soutěžit nejenom mechanická kola, ale i elektrokola. Pokud občané chtějí využívat například elektrokolo v kopcovitém terénu nebo se zkrátka méně spotit, tak to bude možné. U elektrokol bude zapůjčení zdarma pouze po dobu 5 minut. U klasických kol pak i nadále zůstává původní čas, tedy 15 minut. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Do Lártu zavítala talentovaná mládež. Anketa, která začala psát svou historii v roce 1997, má za cíl ocenit nejúspěšnější mladé lidi reprezentující město. Moderování se ujala Dagmar Flídrová a starosta Radim Vedchý. Je o ocenění jak těch uměleckých žánrů, sportovců i vědeckých disciplín v různých olympiádách, ať už na základní nebo střední škole. Kvůli pandemii byl počet nominovaných oproti předchozím ročníkům asi poloviční. Letos se nám sešlo 62 nominovaných, které jsme tady dneska tady přivítali, a vyhodnocovali jsme ve třech kategoriích. Byli to mladší jednotlivci, starší jednotlivci a kolektivy. Oceněno bylo nakonec 49 jednotlivců, 37 mladších a 12 starších a 13 kolektivů. Cenu v kategorii mladších jednotlivců si převzala i Daniela Flídrová, a to v oblasti vědomostních soutěží. Cenu se vlastně získala za Minecraft, což je vlastně kreativní hra a je to počítačová hra. Počítačům se věnuje od dětství a v budoucnu by ráda vytvořila vlastní hru. Ve stejné věkové kategorii v oblasti sportu byl
oceněn František Mareš. Jeho doménou je atletika, ke kterého přivedli rodiče. Za Iskarex v roce 2021 za páté místo v účasti i nejmladší i žáci dvě. O hudební část programu se postarala finalistka The Voice Československo Eliška Kopáčková, kterou na kytaru doprovázel Milan Roller. V oblasti sportu ocenění získala i Rozálie Billerová, a to konkrétně za závody českého poháru v jachtingu, se kterým začínala na Lanškrounských rybnících. My jsme se účastnili spoustu zahraničních závodů, třeba například v Itálii na Gardě, a v Česku jsme se umístili v celkovém poháru i s kamarádkou a v kategorii starší žákyně jsem byla vlastně druhá. Účastnila se rovněž kvalifikačních závodů na mistrovství světa a mistrovství Evropy v roce 2022. Cena veřejnosti vyhlašována nebyla. Bylo to opět z důvodu covidu, protože spousta dětí neměla šanci se uplatnit a ukázat, co v nich je. Takže doufáme, že příští rok už proběhne všechno úplně tak, jak jsme byli zvyklí, a bude i cena veřejnosti. Cenu města Lanškroun si odnesl David Křivka, který uspěl ve vědomostních i sportovních soutěžích. Ve Vesci u Prahy byla vysazena unikátní lipová alej. Stovka lip poroste jako připomenutí odkazu prince Filipa, který by loni oslavil své narozeniny, a především jako připomenutí jeho aktivit na podporu mladých lidí. Když jsme byli osloveni s tím, že by bylo možné mít tu alej právě u nás ve středních Čechách a jaké místo bychom typovali, tak já jsem dopisem oslovila všech 1144 obcí ve středočeském kraji. Nakonec se jich asi 10 přihlásilo a pak společnými silami jsme vybrali právě cyklostezku v obci Vestec, která je velmi dlouhá a kde zatím ještě žádné stromy nebyly, a vlastně je tady vysázeno 100 krásných lip. Každý strom byl zakoupený za příspěvek, který darovali firmy a města, a zapojili se také jednotlivci. Těch 10 000 korun darovali nadaci DOFE na práci s dětmi, na jejich rozvoj, na jejich vzdělávací programy, ale jako bonus za každých těch 10 000 korun se ještě vlastně pořídil jeden strom, který vlastně tu myšlenku zhmotní, a tím zhmotní vlastně to, co princ Filip celý život vlastně hlásal, a to bylo vzdělávání mladých lidí a láska k přírodě. Svůj strom má ve Vesci kromě středočeského kraje také kraj Liberecký, město Brno nebo Kolínský dětský domov. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Tradiční mezinárodní parkourovou akcí konanou v České republice je CSIO pro děti, juniory a mladé jezdce, které pořádá jezdecký oddíl La Boheme ve Zduchovicích na Příbramsku. Letošní termín připadl na 21. až 24. dubna a první vrchol programu přišel hned v pátek. Velmi dobře obsazené poháry národů odstartovali jezdci v kategorii dětí. Českým reprezentantům se ve dvou kolech s výškou do 125 cm příliš nedařilo. Sestava ve složení Klára Hlaváčková, Albert Písařík, Kristýna Veverková a Kristýna Gutová nazbírala celkem 16 trestných bodů a obsadila šestou příčku. Na opačné škále výsledkové listiny se ocitly dva bezchybné týmy. O vítězství tak muselo rozhodnout rozeskakování. Zatímco v italských barvách hned dvě dvojice dovezly po chybě, Maďaři předvedli ukázkovou formu, když zapsali 4-0. Nejlepší výkony podala s třemi čistými jízdami Anabel Bodnar s belgickou hnědkou Ice a Gamble. 3-0 zaznamenal také finishman družstva Rodrigo Šuhaj v sedle Valacha JJ. Junioři závodili na překážkách do 135 cm a v této kategorii se Čechům dařilo o poznání lépe. Vyrovnaně působily jízdy Laury Najmanové na La Frey s jediným schozením a stejné skore zapsala také Kateřina Bubáková s klisnou Nasty Girl The News. Rovněž finishman družstva Viktor Skutecký, který sedlal 11-letého Valacha G-Stara SL, zaváhal pouze jednou. Dvě schození pak zaznamenala v první části soutěže Emma Sofia Španko z Electric Lady. V té druhé si ovšem spravila chuť čistým výkonem. Celkový součet trestných bodů domácího týmu činil po dvou kolech jen 8 trestných bodů, což stačilo na pomyslný bronz. Ten nejtěžší úsek byla ta distanc, tam hodně lidí taky chybovalo. A nebo ještě velká voda, což je vždycky pro hodně koní těžký. Také v tomto poháru národů došlo na rozeskakování, a to mezi Polskem a Maďarskem. V polských řadách rozhodlo vystoupení dvojice Iga Biegalská a Kanabas, která dovezla 8 trestných bodů.
To bylo příliš a i přes čisté jízdy ostatních členů odsunul tento výsledek Poláky na druhou příčku. Maďaři nazbírali v rozeskakování pouze 5 trestných bodů a stejně jako v dětské soutěži slavili vítězství i mezi juniory. Sérii 3-0 se blízkl Dula Shuhai s Percy Jacksonem a bez trestných bodů absolvovali celou soutěž také Lizana Kis a holštýnský Valach Kojanu. Ve třetím poháru národů soutěžili mladí jezdci a tentokrát měli čeští fanoušci důvod k radosti. Domácí čtveřice zapsala ve dvou kolech pouhé 4 trestné body, což žádný jiný celek nedokázal napodobit. Velkou oporou českého týmu byla Natálie Kovářová s hnědákem North Cape DV, která ani jednou nechybovala. 2-0 přidala do výsledkové listiny také Eliška Hasnedlová v sedle klisny českého chovu Vepory. Dobře si vedly i další české dvojice. Anna Helebrantová s Grétou SV dovezla po chybě z každého kola, Petra Pařenicová na Zetě schodila v první jízdě 2 překážky, aby na podruhé dojela do cíle s nulou. Tak já jsem si to strašně užila, jsem fakt ráda, protože jsme byli minulý týden na závodech v Linci, jako byla dala 3 čisté parkury, tady dala další čisté parkury a holky mi naštěstí neřekly, že když budu čistě, tak vyhrajem, takže jsem nebyla za tolik ve stresu, ale... Aspoň jenom trochu ve stresu. Za Českou republiku se zařadili Poláci. Jejichž nejlepší členkou byla bezchybná Juliana Suska na holštinské klisně Cascades. Třetí místo připadlo německému celku. V jejich řadách zazářila Verena Haller, která startovala s klisnou Kerry N. Nedělní program přinesl další vrchol mítinku soutěže Grand Prix. Ty však pro české jezdce už tak úspěšné nebyly. Mezi dětmi byla nejvýše Kristýna Veverková, která s Hedou schodila jednu překážku a její čas stačil na 16. místo. Rozeskakování dětské kategorie, kam postoupilo 11 dvojic, zcela ovládli zástupci Německa. Vítězkou se stala Ava Ferch v sedle vestfálského Valacha Chacomo. Ta dokázala překonat rozhodující parkour znovu s nulou a od zbytku startovního pole jí dělila sekunda a půl. V juniorské velké ceně byla nejlepší Češkou 13. Rozálie Pichrtová z Kvesi PJ. Jezdkyně chybovala jednou a poměrně těsně jí uniklo rozeskakování. Rozhodující jízda vyšla nejlépe opět německé reprezentantce, a to Madeleine Boy s 15-letou klisnou Charlotte Blue, která tak vyhrála Grand Prix Duchovic. Ani mezi mladými jezdci se nikomu z Čechů nepodařilo postoupit mezi bezchybné dvojice do rozeskakování velké ceny. Nejblíže tomu byla Petra Pařenicová. Se Zetou dovezla 4 trestné body a brala 8. místo. Mezi 5 účastníky rozhodující části dominovaly italské barvy. Z triumfu se nakonec radovala Tiara Coppo na klisně Betty de Vaudival. Předvedla bezchybný výkon a nejbližší soupeřce nadělila bezmála sekundu. Dáš, to dáš, já ti věřím. Ela, my ti věříme všichni. Musíš hodně, ne? Ale ne hodně. Yes, jo! Prostějovští školáci se po vynucené covidové pauze minulý týden opět utkali o pohár zdravého města. Je to soutěž pro žáky 6. tříd a vlastně po té dvouleté přestávce je to první taková velká akce, kterou pořádá městská policie. Účastní se téměř 100 dětí a jsou to žáci 6. tříd základních škol. Po dvou letech konečně se zase mohli děti, učitelé a všechny organizace sejít. A já jsem tomu velice ráda, protože to je takový první krůček k tomu, že budeme žít snad normální život. Řekla bych, že jsou tady téměř všechny školy, základní školy města Prostějova. Děti budou soutěžit v takových základních znalostech, které by měl mít každý člověk. Jsou tady zástupci nízkoprahového centra, kteří budou ukazovat, jak se bránit zase jiným takovým třeba sociálním útokům. Tak za městskou policií máme připraveny takové mini fyzické testy, testy obratnosti a nějakých dovedností pro žáky. Myslím si, že to je dobrá věc teďka po tom dvouletém jakoby uzavření doma, kdy ti žáci se zase trošku fyzicky nějak připraví na pohyb v přírodě, venku. Tak Střední zdravotnická škola společně s záchrankou jsou tradičními partnery soutěže o pohár zdravého města v Prostějově. No a na stanovišti zdravotnické školy máme teorii, což jsou takové křížovky, kde si děti ze 6. tříd vyzkouší svoje znalosti anatomie a první pomoci teoreticky. A na stanovišti záchranné služby potom mají praktický nácvik první pomoci, to znamená resuscitace, dýchání z úst do úst, složení lékárničky, jak se obvazuje zlomenina nohou, rukou a podobně, případně jak ošetřit nějaká drobné poranění, třeba píchnutí včelou nebo tak. Myslím si, že si děti užijou normální dopoledne. Říkala jsem jim, že zvítězit nemůže každý,
ale že jsou vítězi dneska všichni, protože nejsou líní a přišli. Pro tři nejlepší čtyřčlenná družstva byly připraveny zajímavé ceny. Mimo jiné i led balónem.